Tahle nádherná váza, 80 cm vysoká a 620 kg těžká, výrobek sklářů z Nového Boru a Antonino Dolu, u Jihlavy čeká na vítěze 21. ročníku mezinárodního cyklistického závodu Bohemia 1988. Na severočeských silnicích se o ní bojuje už od včerejška, tedy od středečního rána. Ano, včera v 8:30 vyrazil na 15 km dlouhou časovku jako první René Radzo ze Spartaku Ústí nad Labem. Bylo chladno, v tuto chvíli ještě vítr nefoukal, ten se zdvíhl až v průběhu dopolední časovky. Prvním z těch zahraničních jezdců, kterých bylo 45, byl Belgičan Koppers. Na startu byli i jezdci z Německé spolkové republiky, Sovětského svazu, to je jeden z nich, Djevjadjan, Belgie, Nizozemí, Polska a NDR, nejznámější jména. Mistr světa z roku 1981, Andrej Vederníkov, juniorský mistr světa Sergej Špak, ano, to je on, teď působí družstvu CSKA v Milovicích. Zapomenout nesmíme ani na čtvrtého z letošního závodu míru Olafa Jenčiada, ale Jégra, Leče, Tonkova a další. Prvním, který po nádherném poháru sáhl, byl Václav Toman z týmu Československa, jel na moderním kole výrobku pracovníků z rokycanského favoritu. Obhájce loňského vítězství, spolu s ním tu jeli ještě další vítězové z minulých let, Fiala, Sikora a Burda, vyhrál za 19 minut a 31 sekund. Průměrná rychlost 46,121 tisícina kilometru. Druhé místo obsadil Andrej Vederníkov. Ten měl ztrátu minimální, pouhých 9 sekund. A tady se díváme do tváře třetího v pořadí Olafa Jenče z Německé demokratické republiky. Ten byl pomalejší o 37 sekund než nejrychlejší Václav Toman. A tady jsou tři nejlepší. To byla tedy dopolední časovka. Odpoledne, včera odpoledne, se pak 110 jezdců vydalo do druhé etapy. Vidíte, že bylo po dešti, ale nebylo zima, bylo příjemné cyklistické počasí. Etapa měřila jen 135 km a někteří odborníci jí byli ochotni nazvat povinnou, ale vývoj se ukázal být opačný. Už na 10. kilometru ujelo 8 jezdců, ke kterým se později přidali další 3. Tak se podívejme na tyhle. Vašíček, Petr Konečný, Radek Forst, Getschling z NDR, Wolsing z Nizozemí, Djevjadjan ze Sovětského svazu, Benz z NSR, Marek z Ústí, Ripa ze Sovětského svazu, Elznitz z Loun a Port z Rudé hvězdy. Tito, mezi kterými byl bohužel i po levé straně jedoucí žlutý Václav Toman, ztráceli na 70. kilometru už přes 7 minut. No a já mám u mikrofonu Svatopluka Henkeho, bývalého vynikajícího závodníka, dnes i trenéra. Jak k takovéhle situaci vlastně může dojít? Díváme se mimochodem na velice zajímavý moment. K úniku vedoucí skupiny došlo v podstatě po široké silnici, kde základ této skupiny 8 lidí ujelo. Silnice se brzy stáčela na úzké klikaté silnice, kde se podařilo z pelotonu ujet ještě dalším třem i pozdějšímu nositeli žlutého trička Vašíčkovi. Tato skupina se spojila a získala brzy asi minutový náskok. Tady vidíme Václava Tomana. Co vlastně on v tuto chvíli mohl dělat? No, on v podstatě už neměl šanci, protože všichni závodníci si ho hlídali. V první skupině měli zastoupení silná družstva. Reprezentace ČSR tam měla dva závodníky a ze zadní skupiny nebyl žádný velký zájem dojíždět tuto první skupinu. To znamená, že ani Radek Forst, kterého jsme tady viděli, v podstatě neměl příliš zájem stíhat skupinu, ve které byl další z členů československé reprezentace? No, Radek Forst byl v první skupině a kdyby se tato skupina na pokyn trenéra Dallera, který vede reprezentační družstvo, zastavila, tak myslím, že by to nebylo dobrý pro další vývoj závodu ovlivňovat takto dění v cyklistice. Ano, tohle je ta vedoucí skupina, my se tady díváme na startovní číslo 72. To je Oleg Ripa ze Sovětského svazu. 24 má mladý Petr Konečný z Dukly Brno. Tihle jezdci tedy zvyšovali svůj náskok stále více a více. Lounský Elznic. Já bych jenom dodal, že jediná šance Tomana byla v těžkých kopcích, které ovšem v této etapě nebyly. Kdyby solovým nástupem, po případě s jedním se dvěma závodníky, se mu podařilo utvořit skupinku malou a propracovat se do špice. Po rovině to prakticky nešlo, protože žlutý trikot byl všem na očích a nikdo nenechal Tomana ujet.
Jelo se v krásné krajině, ale závodníci rozhodně neměli příliš času sledovat tu krásnou přírodu Lužických a Jizerských hor. Skupinka zvyšovala svůj náskok každým šlápnutím. V těchto momentech už byl 10 minut. Jak se díváš na výkon Vašíčka, kterého jsme tam viděli? Vašíček podal výborný výkon. Já jsem s ním byl na závodech Giro Italia, kde v silné konkurenci, hlavně cyklistů Sovětského svazu Itálie, sovětští reprezentanti startovali s výběrem závodu. Míru si vedl velmi dobře, jedinou chybu v etapě, teda, která ho stala lepší umístění, a nakonec skončil 15. a v podstatě sovětským závodníkům v kopcích stačil. Sovětští reprezentanti i tady prokázali své umění a schopnosti. Prémii v Žandově vyhrál Ripa před konečným. Tady už se blížíme k těm posledním desítkám kilometrů. To je stoupání na Novém Oldřichově a sledujeme vlastně rozhodující moment této etapy. Miroslava Vašička, který se solově vydává do úniku a mizí svým spolubojovníkům. Jak by si hodnotil tenhle jeho krok? No, byl to vynikající krok, protože za Vašičkem závodník NDR Gottschling ztrácel pouhých 5 vteřin, takže tam bylo nebezpečí, že mu stačil špurt a Vašiček by v podstatě přišel o žlutý trikot. O Vašičkovi už si hovořil ze svých zkušeností z Giro d'Italia. Jak ho znáš jako trenér z posledních 2-3 sezon, řekněme? Já myslím, že Vašiček hlavně na Bohemii, která mu sedí, podává vynikající výkony. Zrovna tak jezdí výborně na okolo Slovenska, kde skončil loni na 3. místě, předloni taky. Loni jenom díky chybě, která se mu stala ve sjezdu, skončil taky 3. Tady vyhrál poslední vrchařskou prémii na Novém Oldřichově a my si teď změříme odstup, který měli jeho pronásledovatele. Teprve teď se tady objevují. Zprava spurtuje Radovan Forst a také bude druhý. No a my vám můžeme říct, že tady vedl Vašíček zhruba o 20 sekund před tou skupinou pronásledovatelů. Z ní později odpadli ještě mladí Elznic a Port. Tady to máme potvrzeno. Vašíček, Forst a Gottschling z Německé demokratické republiky. To je, ukazuje se, velice silný závodník. Panorama Nového Boru vpravo, Krystalex, národní podnik, který vyrábí překrásné sklo, a detail Miroslava Vašička. Čekal si jeho vítězství v tento den? V tento den jsem jeho vítězství nečekal, protože podle dosavadních zkušeností v této etapě přijížděla vždycky větší skupina. Vašiček zase není takový sprinter, aby dokázal z této skupiny zvítězit. Tady se sportuje o 2. a 3. místo, 2. konečný, 3. Forst. No a dekorování nejlepších, místo předseda UVČSTV, Pavel Klapuš, předseda svazu cyklistiky Vladimír Holeček, gratulují těm nejlepším. Teď je ale čtvrtek, něco před 11:30 a do žlutého trikotu se obléká Miroslav Vašiček. Takže první otázka. Po kolikáté v životě máš mezi dospělými na sobě žlutý trikot? Poprvé. Minulý rok si skončil 3. a o lepší umístění si se možná připravil svými drobnými chybami. Zmoudřel si? No, snažím se jezdit trošku opatrněji. Méně riskovat. Méně riskovat. Co to znamená pro dnešní etapu? Pro dnešní etapu, no, chtěl bych udržet ten žlutý trikot a když tak ještě získat nějakou vteřinu dobu. Tak a teď bych tě poprosil ještě o jednu věc. Sundej si brýle, ať tě českoslovenští televizní diváci vidí. Tak to je Miroslav Vašiček. Do odpolední etapy odstartovalo 109 jezdců. Etapa měřila 160 km a takovou perlou na náhrdelníku 4 vrchařských prémií bylo stoupání na ještěta, ale to bylo ještě hodně daleko. Čekalo se, jak včerejší obrovský náskok prvních 11 jezdců ovlivní bojovnost a aktivitu ostatních. Jelo se rychlostí něco málo nad 40 km. A hned v těch úvodních stovkách metrů měl starosti držitel žlutého trikotu Miroslav Vašiček. Defekt zadního kola. No a teď dávejte pozor, jak rychlá musí být spolupráce mezi závodníkem i mechanickým vozem. Tam je Jaroslav Bugner, bývalý skvělý závodník, dnes mechanik brněnské Dukly, svatopluk Henke, kterého jste před chvílí slyšeli tady v roli pozorovatele. Výměna zadního kola a až do roztlačení trvala 15 sekund.
na Vašíčka počkal kolega z týmu Radek Foř. No bylo to možná trošku riskantní, protože to byli první a třetí muž celkového pořadí. Tady je tedy dvojice, která pravidelnou jízdou dojížděla peloton. Ten v tuto chvíli nejel příliš rychle. Ta rychlost se zvýšila teprve v následných kilometrech. No a v momentě, kdy jezdci vidí doprovodné vozy, jejich rychlost i ochota dotáhnout se do závětří pelotonu jsou samozřejmě větší. Tam ještě se Vašíčkem a Forstem jede brněnský Zdeněk Sukač. No a tady se díváme vlastně na první únik. Postarali se o něj Pavel Camrda, to je ten chlapík se čtyřicítkou, a francouzský jezdec Dipy. Byli 26. a 83. v celkovém pořadí. Ale ani tenhle únik neměl dlouhého trvání. Skončil vlastně velmi rychle, zhruba po 20 kilometrech jízdy, po půl hodině. No ale takhle se rodí úniky. V okamžiku dojetí vyrážejí dopředu další a další jezdci. No a tady se díváme na Václava Tomana. Vlastně mohli bychom říct si smutného hrdinu včerejší etapy. Jak se ti vlastně v těchto chvílích jelo? Takže vlastně představuji Václava Tomana nejen na obrazovce, ale i u mikrofonu. Tak tady vám představuji Václava Tomana, který teď právě protěl cílovou pásku. Teď nám pověs, jak se ti vlastně jelo. Tak nebylo to špatný, jelo se mi dobře. Tam vidíme asi vrchařskou prémii. No tak tam jsem to sem vyhrál. Měl jsi ovšem velké soupeře. Tady jsme se dívali na jednoho z nich, Tonkova ze Sovětského svazu, mistra světa Vederníkova, a ty opět v čele. Já jsem již několikrát hovořil o tom, že ty jsi milovníkem těžkých převodů. Proč? No tak já to mám daný, protože jsem začal spíš jezdit těžký převody než lehčí. Někteří závodníků, kteří vyjdou jako ze středisek mládeže, tak musí jezdit lehčí převody. To já jsem nebyl. To je stoupání na českou chalupu. V tuto chvíli měli závodníci náskok zhruba 1 minutu a 30 sekund. Nebylo to tedy nic moc. Se startovním číslem 25 tam jede Karel Kaiser z Dukly Brno, to je Andrej Vederníkov, a opět Toman a opět pokus o únik. On to byl spíš spurt na prémii. No, závodníci, když viděli, že mi nemůžu špurtovat, tak mi nastupovali už tak 500 metrů před prémií. No, tady zrovna toho Tonkova jsem si dojel, tak 100 metrů před prémií, no a tam jsem ho špurtoval. To je prémie v Bedřichově a teď dávejte pozor, jak Václav Toman dokáže vítězit. Tonkov už tady ví, že zhruba těch 200 metrů před cílem nemá šanci na vítězství. No to je typický Václav Toman. Zrychlení v posledních stovkách metrů. Kde bereš tolik energie? Já myslím, že to mám daný. Tohle stoupání patří k nejtěžším. Je dlouhé 10 kilometrů od těch prvních metrů, kdy se to začíná zvedat až nahoru na Bedřichov. Tady to máte potvrzeno. Toman, Tonkov, Vederníkov. To bylo pořadí na horské prémii v Bedřichově. No a pokračovalo se dál. Jsme v Jablonci. Díváme se na Miroslava Vašíčka, držitele žlutého trikotu. Ten náskok půl druhé minuty ho v podstatě příliš nevzrušoval, protože on sám měl k dobru více než 10 minut a tak si mohl dovolit i takovou trošku přepichovou věc nechat jezdce ujíždět. Tady ale se díváme na nové čelo závodu, které se vytvořilo za Jabloncem. To je Hodkovice a také rychlostní prémie. Sledovali jsme tam Otakara Fialu. Tady je Kaiser, je tam i Vederníkov. A sledujte dobře, jak tihleti dva bojují o ty prémiové body. Co vlastně tady závodníkovi zbývá, řekněme Vederníkovovi? Tak čekat, jestli foukne Kaiserovi, no ale tady asi nefouklo, takže Kaiser si jede pro vítězství. Poněkud netypickým způsobem, úplně předkloněn před představec řidítek. Tak každý má svůj způsob, no, zrovna není to nejlepší způsob, ale
mu to vyhovuje. Kaiser se dnes projevil jako velice aktivní závodník. Tady zvítězil doslova o tu pověstnou galusku. Podívejte se, jak na něj Vedernikov doslova přiletěl. Ale ta páska přišla o chvilinku později. Takže tedy Kaiser, Vedernikov a Kopka. Pořadí na Hodkovické rychlostní prémii. 60 kilometrů před cílem se před jezdci objevil obávaný velikán Ještěd. Jezdci stoupali do nadmořské výšky 800 metrů, délka stoupání 8 kilometrů, převýšení 400 metrů a opět Tonkov. Proč jste si takhle nastupovali a závodili? Tak cítili jsme, že už se na nás tlačí peloton, tak Tonkov chtěl vyhrát prémii. Já jsem teda už trochu toho měl dost, tak jsem si to chtěl hlídat, ale ještě mi ošportoval Klaus, takže jsem o třetí. Potvrzeno Tonkov, Toman Klaus. Viděli jste to a nakonec i slyšeli. Tady se sjíždí dolů z Ještědu. Vy jste pokračovali v té samostatné jízdě. Ona nakonec úspěšně neskončila, to uvidíme za chvíli. My říkáme, že v těchto momentech se jezdci dolů řítí 90. Jak se vlastně závodník orientuje na kole v těchto rychlostech? No, musí dávat pozor, protože ty točky jsou hrozně prudký. Když by něco jako přehnal, tak může vyletět ze silnice. Tam jsme viděli skupinu, ve které byli i Vašíček, i Kozárek, ta dostihla tu vedoucí skupinu. Pak však ujel Lutz Leč z Německé demokratické republiky. Ten má startovní číslo 58. Těch pronásledovatelů bylo mnoho. Jedinému se podařilo Leče dostihnout. Krupičkovi z Bohumína 10 kilometrů před cílem. Zdálo se být rozhodnuto, ale zdaleka tak tomu nebylo. My za chvíli znovu uvidíme Václava Tomana. Pověz, jak vlastně si se rozhodoval v těch posledních kilometrech. Tak viděl jsem ty dva uprchlíky, tam za mnou byl Forst a Vašíček, tak jsem je dojel, ale pak jsem viděl, že oni kluci jako se dotahou za mě, tak jsem jako zvolnil, no aby jsme prakticky peloton ujeli a měli jsme co největší náskok ještě. Ano, tady jeli i Gečling, o Vašíčkovi už řeč byla, o Jonákovi ještě ne, byl tady Iger z Francie, Forst. Iger se nakonec stal takovým trošku smutným hrdinou téhle etapy. Tady ho máme. To byl moment, o kterém jsme si my mysleli, že je rozhodující. To jsme pár desítek metrů, pár stovek metrů před cílem. No, nahoře měl defekt, protože měl smůlu a propadnul dozadu. Jel na úžasně těžký převod, řekl bych, že ještě těžší převod než ty. No, já to čekal, dal jsem si lehčí, protože to stoupání je tvrdý. Znáš ho samozřejmě lépe než tvůj francouzský soupeř. No a tady jsou ty poslední desítky metrů. O tobě se říkal, že nejsi sportér a přesto si vyhrál. No, dokážu zasportovat, když mám jako formu, tak dokážu. 500 metrů před cílem se Václav Toman dostal do čela a vlastně z první pozice se dá říci, vyhrál před Gečlingem. No, my jsme vám chtěli nabídnout i rozhovor, ten se nám nepovedl z technických důvodů, takže se ještě jednou díváme na Václava Tomana, který se vlastně dnes stal hrdinou. Já opakuji, že vyhrál v té dnešní těžké etapě rychlostním průměrem 39,3 km. Druhý byl Leč a třetí Gečling, čtvrtý pak Jonáka, pátý Vašíček. Kdyby si teď měl říci, co si sám o sobě myslíš, když se vidíš? Tak vidím na sebou kluky, jak je tahno, říkám si, jestli stačí nebo nestačí. Tak oni v tuto chvíli stačili a nakonec ty jsi byl tím nejrychlejším a tady se na to díváme. Vítězem dnešní etapy se tedy stal Václav Toman, druhý byl Leč z Německé demokratické republiky a třetí jeho krajan Gečling. Samozřejmě ještě nezbytné gratulace a tady máme třetího v pořadí Stefana Gečlinga z Německé demokratické republiky. No, ve žlutém i nadále zůstává Vašíček a my se vám zítra přihlásíme opět v 18 hodin a 50 minut. I zahraniční cyklisté o tuhle nádhernou křišťálovou vázu je světovým unikátem svými rozměry. Měří 80 cm a váží 26 kg. Když se začala ve sklářské peci rodit, vážila skleněná hmota přes 50 kg a ve formě z bukového dřeva začínalo sklo dostávat formu o teplotě 1500 stupňů. Ještě nikdy tu nevyráběli tak dlouhý korpus. V hrubém tvaru měřil skoro metr a ti, kteří ho vyráběli, měli strach, aby se na píšťale nepřetrhl.
Půl hodiny neuvěřitelně těžké práce trvalo foukačovi Janu Trnkovi, než se svými syny Vladimírem a Jiřím vyrobili tvar, který pak předali novoborským Rusičům. No a o tuhle krásnou vázu se bude bojovat i dnes. My jsme před vlastním startem zastihli Miroslava Vašička a Václava Tomana. Vy jste minulý rok byli soupeři, ty v dresu Dukly, ty v dresu reprezentačním. Jak to bude dnes? Bude to smířlivecký boj, anebo boj na ostří nože jako včera? Takže nejprve Miroslav Vašiček. Myslím si, že Vensa už má 9-minutovou ztrátu na mě a že teda se musíme společnýma silama jaka snažit, abychom udrželi ten můj žlutý trikot. Co si myslí Václav Tomán, který byl hrdinou včerejší etapy? No tak je to pravda, mám už ztrátu, no a budu společnýma silama spolu, abychom to uhájili, to jeho vítězství. Ta loňská etapa, která se jede zrovna tak dneska po stejné trati, vlastně rozhodla o celkovém výsledku. Jaký si myslíte, že by mohla nebo měla mít průběh dnes? No, bude to těžký a jaký to vím průběh, teprve vidíme na trati. Jaká jsou nejobtížnější stoupání na Kléřov? No, na Kléřov a ty Lovečkovice je to první. Na který kopec se máme zaměřit v té dnešní etapě? No, je to Český Bukov, no a ten na Kléřov. Druhá. Ano, do etapy, která měřila 177 kilometrů a byly na ní 4 horské prémie, odstartovalo 98 jezdců. Tady je máme všechny pěkně pohromadě. Ještě připomínám, že původně na startu bylo 110 závodníků s 45 zahraničními účastníky, kteří reprezentovali 7 zemí. Tahle etapa s obávaným Nakléřovem je pokládána za nejtěžší. Jen tak pro zajímavost, součet nejhlavnějších stoupání je zhruba 70 kilometrů. Krásná krajina se zvlněnou pahorkatinou ještě sametových lesů. Jezdce hned od počátku vybídla k rychlému tempu. Tak takhle se vlní cyklistický had. Tam jste zahlédli ve žlutém trikotu Miroslava Vašíčka, gesto jednoho z jezdců, kteří vybízeli k opatrnosti. Tady je Miroslav Vašíček, jezdec brněnské Dukly, tady jeho velký soupeř. V tuto chvíli v podstatě souputník v reprezentačním trikotu Václav Tomán, který je naopak z Rudé hvězdy Plzeň. Svítilo sluníčko, bylo teplo. A takhle se rodili úniky. To byl Tomáš Port z plzeňské Rudé hvězdy. Jeden z těch, kteří měli hodně sil ze začátku etapy, ze začátku závodu, pak jim docházeli. Krátce po startu ujela skupina, ve které byli Henriet, Iže, Štorcl, Prudek, Nazarej, Jäger, Vederníkov, Bankin a Vlašic. Tedy po dvou jezdcích ze Sovětského svazu, Francie, Bohumína, po jednom z Dukly, NDR a Dubnice. Peloton, ve kterém měli všichni favorité, měl už v těchto chvílích ztrátu zhruba minuty a půl. To bylo v Kravařích na 25. kilometru. Tam jsme viděli Tomana, tady jsou další a další jezdci. Zde ve žlutém trikotu Vašíček. Tady se podívejme na některé tváře ze skupiny, která se rozhodla vzít osud etapy do svých rukou bez záruky konečného výsledku. Tady se díváme na dubnického Štorsla. Přišel na podzim z Dukly. Mistr světa Andrej Vederníkov, toho známe. Francouzský reprezentant Henriet a jeho kolega Iže. Ten měl včera velikou smůlu. 300 metrů před cílem mu praskla přední galuska. Dobře si zapamatujte jeho tvář. Pavel Vlašic, také jezdec původně brněnské Dukly, teď z Bohumína. Jeden z bratrů Nazarejů, Josef. A tady se díváme na sovětského reprezentanta Bankina. Ten byl dlouho v úniku, nakonec přijel se ztrátou 26 minut. Bohumínský Prudek. Sjezd ve Velkém Březně, tady se jezdci řítili hodně přes 80 kilometrů. To klade veliké nároky na techniku. Zájem jet měli především Henriet a Vederníkov, kteří byli 13. a 14. v pořadí.
se ztrátou sice 10 minut, ale s perspektivou včlenit se do první desítky. No a tady se ztrátou minuty 20 řítili a také přijeli Fiala a Švehlík. Dojeli tuto skupinku v Ústí. No a já tady Otakara Fiaru mám vedle sebe. Jak ti bylo, když jsi se do téhle skupiny dostal? Já teď ještě povím, že tuto prémii vyhrál Štorcl z Dubnice. Podařilo se mi vodit se Švehlíkem a dojet si první skupinu. No, jim bylo dobře. No. To věřím, protože ta situace v těch momentech nevypadala příliš růžově. Ještě jednou potvrzeno, Štorcl, Vlašic, Jäger, takové bylo pořadí na rychlostní prémii v Ústí nad Labem. No, bez rozhodčích se žádný cyklistický závod nemůže obejít. To je Ladislav Fejtek, ten vpravo. Mimochodem, za 2 měsíce mu bude 61 let a je asi nejstarším motocyklovým rozhodčím. A vedle něj Ctirad Vetedl. Kdybyste měli hádat, kolik najel kilometrů závodních, asi byste neuhádli. 390 tisíc přes 17 tisíc průměr. To stoupáme na Český Buchov, na další vrchařskou prémii. To je velmi obtížná prémie. Francouzský trenér Saint-Ain dával před Bukovou rady Ižerovi, ale tuhle prémii vyhrál Vederníkov. 100 metrů do cíle. No a sledujte Vederníkova. Mistrovsky to zařídil a zvítězil Vederníkov, Štorcl a Jäger. Štorcl si vedl v počátku velice aktivně. No a tady jsme na obávaném stoupání na Nakléřově. Tam byla i občerstvovací stanice. V této skupině tedy jede i Otakar Fiala. Jak se vlastně dá volit taktika při tomhletom stoupání? Tenhle ten muž, jehož záda sledujeme, to je příbramský trenér Wimmer. V jehož oddíle vlastně Andrej Vederníkov jezdí. Tady je ale členem CSKA Milovice. Tady je taktika jednoduchá. Kdo na to má, tak jede. No, tak to je velice lakonicky řečeno. Tady sledujeme Štorcla, který tam měl od počátku trošičku problémy. Jeho trenér Dvořák mu pomáhá. Jak by si hodnotil Štorclu výkon? On tam zpočátku jezdil velmi aktivně. Štorcl z začátku dost aktivně. Ten český Bukov jel až jako... Řekl bych, na své síly to přehnal lehce. A pak v závěru se mu to odrazilo. Tady se naše kamera zaměřila na Vederníkova a Henrietta. Už před nimi jede další z Francouzů Iže. Hovně se hovoří o převodech na tomhle kopci. Tady jede každý převod, jaký mu vyhovuje. Někdo lehký, někdo těžký, jak kdo je zvyklý. A ty? Já jsem měl lehký převod. Otázka by asi mohla znít, proč jste nechali tohoto Francouze subtilního jezdce ujet? Vederníkov ho zkoušel dojet a nepodařilo se mu to. Byl prostě lepší. Ani ty si na to neměl? Neměl. Tak a teď se díváš na svého velkého soka, co by si k jeho stylu vlastně mohl povědět? Jel výborně. Ani... Myslím, nevěřil jsem tomu, že to vydrží do konce. Tady vpravo sledujeme Otakara Fialu, byl v čele této skupinky, která jela roztažená po celé silnici. Jeli jste? Sice svižným tempem, ale přece jenom pomaleji, než Francouz Iže. Myslím, že na to tempo Francouze tam nikdo neměl v té skupině. V čem je problém? Problém je v tom... V síle? No, síla ve formě. Takže francouzský reprezentant, který už včera v kopcích řádil, i dnes prokázal své síly. Tam jsme viděli Josefa Ulče, maséra brněnské Dukly, tady francouzského reprezentanta Bruno Ižera. 25-letého cyklisty, který 2 roky oblékal profesionální dres. Já připomínám, že nakléřovské stoupání měří přes 15 kilometrů a Iže ho jel takovýmhle tempem.
Dívejte se dobře. Sledujeme převody. Pověst něco k jeho převodům. No, my jsme tam měli, ta naše skupinka, lehčí převod. To jede výborně. Je to možná tím, že má za sebou 2 roky profesionálních zkušeností? Určitě je to taky tím, ale hlavně je to tím, že na to má. Tahle pasáž patří na Nakléřovském stoupání absolutně k nejtěžším. Francouz tedy nejrychlejší na vrchařské prémii na Nakléřově. Zbývá mu už jenom pár desítek metrů. No a vy, kteří jste jeli s ním, jste ztráceli v těchto momentech zhruba 50 sekund. O tom se za chviličku přesvědčíme. Tady jsou Vedernikov a Henriet. Ti měli ztrátu 50 sekund. Na místě čtvrtém se blíží Jäger z Německé demokratické republiky, zkušený reprezentant, to byla ztráta minuta 10. A skupinka, ve které si jel ty, tedy dvoučlenná skupinka, měla ztrátu minutu 20. Bankin už se tam odpojil, tady se díváme na dubnického Terrifye, který mimochodem jede na kole, které si v Dubnici vyrobili ve spolupráci s firmou GPM. No a povídej teď o tom, jak se vlastně cyklista cítí v těchto nejtěžších partiích na Kléřova. Tady jede každý prakticky na doraz, už je to těsně před koncem stoupání, každý vlastně jak na to má, no. Cítí se každý podle toho, jak je na tom. Jak jste tady jeli rychle? Tak 15. My tady uvidíme jeden moment, kdy tuším, že to bude jeden z dubnických cyklistů. Ten dres se tam nedá identifikovat. Dokonce spadl, špatně si přehodil. Tady to máme. I to se stane. Tady je krásně vidět, jak to je na tom. Jak ti bylo, když jsi se vyškrábal nahoru? Tak mi bylo, no, trochu jsem se jako rozjel. No, trápil jsem se dost, ale. Takže Petrovice na Kléřov, to byl konec cyklistického trápení. Za Nakléřovem se tempo troši linku zrychlilo. Náskok 4 minut, který měl francouzský reprezentant Vašička, stále ještě neohrožoval. Takže vlastně si mohl volit tempo podle sebe. Jel rozvážně a bez nějakého velkého viditelného vypětí. Se startovním číslem 2 jsme tam zahlédli Radka Fošta, vrátil se na silnici po operaci achilovy šlachy. No a tady je osamocený francouzský reprezentant Bruno Higuet. Není to lehké jet právě v těchto okamžicích osamoceně, protože tady na vrcholu, tam hodně foukalo. Krásný záběr z kamery Pavla Křížka. Cyklistika se zdá být z tohoto pohledu romantickým sportem. No a francouzští trenéři měli samozřejmě velkou radost z toho, jak si vedl tento drobný muž. Trenér Saint-Agne byl hodně spokojený. Jeho náskok se pohyboval kolem minuty 30. Proč jste ho nemohli vlastně dostihnout? Protože byl na tom líp než my, jel výborně. Ta naše skupinka prostě už byla taková unavenější. V konvoji se objevila i nová škodovka Favorit, ale my se teď věnujeme další vrchařské prémii na Ovesné. A je skutečně obdivuhodné, jak tenhle Francouz dokázal ta složitá stoupání zdolávat. Ovesná měří 12 kilometrů. Se ztrátou minuty a půl přijeli Vedernikov a Henriet. No a pak se začaly dít další věci. Ještě se podívejme
Iže Vedernikov a Henriet, dva Francouzi, jeden sovětský závodník. To jste stále ještě vy, vaše skupinka, ale zezadu už útočili Kozárek se třemi jezdci Německé demokratické republiky. Blížilo se tam i hlavní pole a pak pod tímto kopcem se vlastně všechno spojilo. Andrej Vedernikov počíná si velice aktivně. 10 kilometrů před cílem byl spečetěn i osud skupiny, která vlastně ujela na 20. kilometru. To byla skupina, ve které byl i Otakar Fiala, kterého jste před chviličkou slyšeli. Tuto prémii vyhrál v Kamenickém Šenově opět, i že je před Kozárkem a Otakarem Fialou. To byli sóloví jezdci. Nejprve odskočil za Ižérem Kozárek, po něm Fiala. Jak jsi se k tomu rozhodl? Jak jsem se k tomu rozhodl, zkusil jsem jednou, dvakrát nastoupit. Když jsem byl vodit, jak jsem chtěl aspoň z toho něco vytěžit. No, když vodil Kozárek z nároďáku, tak jsem počkal, až měl tak 500-300 metrů a zkusil jsem taky vodit, no, vyšlo mi to. Vyšlo, my to uvidíme i za chvíli. Tady Ižér zdraví svého trenéra a vítězí v čase 4 hodiny 57 minut a 24 sekundy průměrná rychlost 35,699 tisícin kilometrů. Na to, jak byla těžká tahle etapa, slušný průměr. A tady je boj o druhé místo, druhý Kozárek a třetí Fiala. Se ztrátou minuty 51 sekundy přivedl to hlavní pole do cíle Lipsan v Seneser před Vedernikovem. Jinak Otakar Fiala je jedním ze 4 vítězů Bohemie, vyhrál tady v roce 1986. A tam jste zahledli i žlutý trikot Vašíčka. Tahle tvář ještě unavená po dnešní etapě patří Vladimíru Kozárkovi. A tady je usměvavý trenér reprezentace Jiří Daler. Otázka na vás dva. Vyvedla se vám etapa podle vaší představy nejprve úspěšný závodník? No tak já bych řekl pravdu, já jsem si přál dneska vyhrát, no ale poslední dobou mám dost velkou smůlu, že vždycky, když už odjedu, tak už je to takový, že už je tam někdo vždycky odjetej, takže dalo by se říct, že se vyvedla, no. I druhé místo je pěkné, jak se na to tváří trenér? Tak 100% se nevyvedla, protože když se nevyhraje, tak se nevyvedla. Jinak ten Francouz Iger si to úplně zaslouží, protože odvedl pěkný výkon. No a tady ho máme na stupních vítězů. Bruno Iger, 26-letý reprezentant Francie. Na druhém místě pak Vladimír Kozárek z Československa a třetí Otakar Fiala. V celkovém pořadí se nic nezměnilo. Ve žlutém trikotu jede stále Miroslav Vašíček před Gottschligem a Foštem. Dekorace vítězů, předseda svazu Vladimír Holeček a ředitel Milk Race, pan Elliot a František Konečný, předseda Českého svazu cyklistiky. Tady je vítěz dnešní etapy. Hrnou křišťálovou vázu z Crystalexu, největší, jakou tu kdy z jednoho kusu vyrobili. Od skláře Foukače Jana Trnky převzali štafetu brusiči Josef Běla a Karel Rikl. 6 měsíců po sobotách a pondělích na ní pracovali. Počet a délku brusu asi nikdo nespočítá a držet v rukou a prstech 30 kilo není vůbec nic snadného. Podobná váza putovala jako oficiální dar olympijskému městu Calgary a při svém vítězství ji dostal i vítěz cyklistické Tour de France Laurent Fignon. A kdo dílo českých rukou dostane zítra? Je za 6 minut 12 a počasí je takové, jaké vidíte. Začalo pršet, takže nejprve otázka pro žlutého, Mirka Vašíčka, má tohle počasí vliv na tvůj výkon, nebo mohlo by mít? Nemá. Lakonická odpověď, to znamená, věříš si, že udržíš žlutý trikot? Věřím. Co uděláš ty jako spolubojovník, Mirka, v reprezentačním dresu? Radovan Fost. Tak budeme se snažit přejet ty kopce v pohodě, a aby se udržela nějaká větší skupinka, aby nevodili ty, co jsou nejblíž za náma, no, vydržet to až do cíle. A počasí? Tak počasí nám nepřeje, myslím si, že bude víc pádů, ale jinak by nás to nemělo víc ohrozit. No a do žlutého se i dnes oblékl Miloslav Vašíček.
Dnešní etapa měřila 166 km a jestliže včera byl součet stoupání takřka 70 km, dnes to nebylo o nic méně. Tedy velmi těžká etapa. V té včerejší nevydrželo námahu 12 jezdců a ti, kterým docházeli síly, si pomáhali všelijak i nedovoleně. A tak rozhodčí museli trestnými minutami za nedovolenou jízdu za autem i zadržení potrestat Belgičana Šoupse, Poláka Šuckého, Djaviadjana ze Sovětského svazu, Janča z Interu i Konečného z Dukly. Ani včerejšek na prvních 10 místech nic nezměnil, ale jen prvních 5 po Vašičkovi, tedy Getschling, Forst, Benz, Djaviadjan a Folksing, a snad ještě Marek mohli tohoto muže ve žlutém trikotu ohrozit. Ti totiž měli ztrátu od 0,5 do 4,5 minuty. Krátce po startu jsme zaznamenali první únik, postarali se o něj Vax z Německé demokratické republiky, ten má 1,60, Miroslav Sýkora z Dukly Brno a mladý Pavel Camrda z Rudé hvězdy Plzeň. Tady je Miroslav Sýkora, jeden z nejstarších mužů československého pelotonu. Zkušený bojovník, poctivý chlapík. Mladý Vax z týmu Karl Markstadtu. Tvrdí se o něm, že to je jedna z vycházejících hvězd. No, Miroslav Sýkora tady ještě měl dobrou náladu. Za touto trojicí se vydala následující dvojice. Jan Kopka ze Spartaku Ústí nad Labem, to byl on, a Jiří Šťastný, to je takový univerzální cyklista, cyklokrosař i silničář. V Rynolticích byli však Šťastný a Kopka dojeti dalšími 8 jezdci. Za chviličku to uvidíte. Ano, tady je ten moment. Kulasem a Romanikem z Polska, Jägerem z Německé demokratické republiky, Nizozemci Folsingem a Verwejem, Wolsing, ten byl celkově 6. Byl tam dále ještě Chilkovský ze Sovětského svazu, Petr Konečný z Dukly a Lebsand z Německé spolkové republiky. Díváme se na některé tváře, to je blondiatý Polák Kulasa, toho známe ze závodu Míru, je to nejlepší Polák tady, s 22. Nizozemec Verwej, Nizozemci sem přijeli se silným družstvem, tady je další z polských reprezentantů, Radoslav Romanik a opět Marek Kulasa. Číslo 71 patří sovětskému reprezentantovi Chelkovskému a 55, toho možná budete znát, Christian Jäger z Německé demokratické republiky. Číslo 96, o něm se tvrdí, že by to měl být vynikající, posléze vynikající reprezentant Německé spolkové republiky. Ale tady už bylo vlastně všechno znovu spojeno, protože tato skupina byla nebezpečná, Folksing byl 6, naši zrychlili a bylo po úniku. No a takhle to vypadá, kdy končí úsilí jedněch a začíná snaha druhých. To je horní světla, první horská prémie. Přišla na 59. kilometru, zvlášť ostrý je závěr tohoto stoupání. Vyhrál Miroslav Sýkora. Asi 200 metrů pod vrcholem ujel této dvojici, Camrdovi a Vaxovi. Camrdovi však už tady začaly pozvolna síly docházet. Tady vidíte potvrzeno, Sýkora, Camrda, Vax, takové bylo pořadí na prémii horní světle. Trojice se změnila ve dvojici a jednoho jediného osamoceného jezdce. Camrda s Vaxem zůstali zpět. Sýkora pokračoval ve statečném sólu. Už tady v Novém Boru vyhrál 3x tu nádhernou křišťálovou vázu, o které byla řeč. Je jediným ze všech cyklistů, kteří se v historii tohoto nádherného závodu zúčastnili. Vyhrál i závod okolo Slovenska a mnoho dalších. Poctivý bojovník, kterému začátek sezony nevyšel tak, jak si přál. A takhle vypadá 90-kilometrová rychlost na kole v podání Miroslava Sýkory. Slyšíte dobře? 90 kilometrů. Podívejte se, jak přední vidlice odpružuje nerovnosti silnice. Aerodynamický poses není nic lehkého, bolí záda. Miroslav Sýkora si za svůj výkon v této části etapy
zaslouží obdiv. Za Varnsdorfem na 80. kilometru, tedy zhruba v polovině etapy, jel Miroslav Sýkora z brněnské Dukly stále sám. Camrda a Vex ztráceli 47 sekund. Tady je Vax za ní Camrda, ale Camrda už příliš nestřídal a osamoceně vyrazil z hlavního pole Karel Kaiser z Dukly Brdo 1, další z mladíčků v pelotónu. Ten měl ztrátu 2 minuty 20, zatímco pelotón, jedoucí stále volně, ztrácel v polovině etapy takřka 4 minuty. Důležité však bylo, že tam byl i nejen Toman, ale především žlutý Miloslav Vašíček, také Radovan Fost a další favorité. Díváme se na Bruno Ižera, francouzského reprezentanta jedoucího v zeleném trikotu nejlepšího vrchaře. Bývalý profesionál včera předvedl vynikající výkon a očekávalo se, že bude svádět souboj spolu s naším Václavem Tomanem o titul nejlepšího vrchaře. Ovšem v tu chvíli už byla vepředu čtveřice, která sbírala ty vrchařské body, takže ten boj vlastně existoval jenom na papíře. Miloslav Vašíček si stále hlídal čelo závodu, spolu s ním i Radovan Forst. Kaiserovo velké solo nakonec došlo úspěchu. Dojel Camrdu s Vaxem a když odpadl Camrda, přispěchal spolu s jezdcem NDR k Sýkorovi. Ten moment naše kamera právě zachycuje. To bylo v Chřibské, 68 km před cílem. Zrodilo se nové a řekněme si, že velmi silné čelo dnešní etapy. Snoubila se tu zkušenost Miroslava Sýkory s elánem a mládím Kaisera a Vaxe. Ano, tady se ti dva domlouvají, jak vlastně pokračovat. Takhle na bufetu sprintoval při občerstvení občerstvovací tým brněnské Dukly. To bylo těsně před vrcholem horské prémie. Na Javorníku na 103. kilometru byla tedy druhá vrchařská prémie, vyhrál Kaiser před Sýkorou a Vaxem. A schylovalo se k bouřce. Na 115. kilometru se za uprchlíky vydali další jezdci. Henriet z Polska, Romanik, Henriet z Francie samozřejmě, Nazarej z Dukly a Romanik z Polska. Před Ovesnou byl tento stav vpředu trojice se Sýkorou o 2 minuty zpět. Tu ta trojice, kterou jsme viděli. No a o 4 minuty stále zaostávalo hlavní pole. Začínalo to být zajímavé, protože hrozily změny v pořadí v první desítce. A pak před Benešovem nad Ploučnicí se spustila průtrž mrače. Proudy deště bičovaly jezdce i doprovodná vozidla. Byla to skutečně velmi těžká zkouška, především morálky a charakteru závodníků. Tady ještě trojice jela pohromadě. To je Miroslav Sýkora, tady je reprezentant NDR Vax a tady další velké solo Karla Kaisera. Ujel ve stoupání na Ovesnou a upřímně řečeno, zdalo se nám to jako dobrý tah brněnské Dukly, protože Kaiser spolu se Sýkorou mohli obsadit první dvě místa ve vrchařské soutěži.
takže tady se díváme na Karla Kaisera, 21-letého závodníka brněnské Dukly, odchovance favoritu Brno. Mimochodem začínal u Jana Smolíka, teď ho vede Karel Vávra. Teď si přeřadit na těžší převod. Kapky deště skrápěly nejen přírodu, ale to bylo daleko horší závodníky a v tuto chvíli se udělalo i chladno, takže nebylo to nic příjemného. Vrchařskou prémii ve Valkeřicích Kaiser vyhrál suverénně. Za ním byli Sikora a Vax. Jenže Sikorovi začaly síly docházet. Před novým Oldřichovem odpadl, ale zezadu vyrazil sovětský reprezentant Tonkov, 27. v celkovém pořadí. Dojel Vaxe i Kaisera a mohutně spěchal nejen k vrcholu na Novém Oldřichově, ale i k cíli. Odtud totiž zbývá do Nového Boru zhruba 7 kilometrů. Takže tedy Pavel Tonkov v Novém Oldřichově. Tady byl ještě Vax z Karl Magstatu druhý, ale vzadu za ním se nezadržitelně řítilo celé hlavní pole. Třetí na prémii byl Vedernikov, čtvrtý Toman. A tak jako v minulých dnech, veškeré snažení těch statečných skončilo vlastně pár kilometrů před cílem. Cyklistika svým způsobem je nespravedlivý sport. Neuznává snahu, uznává jenom vítěze. Ale podívejte se, kolik úsilí musí do závodění dávat i ti, kteří jsou zpět. Silueta Nového Boru vítala sovětského reprezentanta Pavla Tonkova. Nejlepší juniorský cyklista světa, účastník letošního ročníku závodu Míru. Trenér Gusietnikov si ho vybral po výborných výkonech na přípravných závodech sovětských reprezentantů v Soči. No a Pavel Tonkov, 20-letý cyklista, si v letošním ročníku závodu Míru počínal velice, velice zkušeně a tady své statečné solo a statečný boj korunoval vítězstvím. A řekněme si, že to bylo vítězství zasloužené, že dnes byl skutečně nejen nejlepším, ale také nejchytřejším mužem celého 81 členého startovního pole. Dokázal si rozvrhnout síly úplně nejlépe ze všech a takhle protěl cílovou pásku na náměstí v Novém Boru. No a takhle pozdravil i vás, televizní diváky. Za ním se ztrátou nepříliš velkou přijeli ostatní. Druhý byl Jäger a třetí Marek. No ale tady jste viděli nepříjemnou situaci. To je sovětský reprezentant se startovním číslem 74 Vjačeslav Djavjadjan. Naštěstí se nic zlého nestalo, jak se přesvědčíte v zápětí, ale tyhle momenty, tady vám to ukážeme ještě jednou zpomaleně, jsou nebezpečné. Na mokru, na kruském asfaltu podjelo Djavjadjanovi zadní kolo, dostal se do smyku a vlastně bylo trošku štěstí pro jeho spolubojovníky, že jel vnějším obloukem, protože kdyby jel vnitřním, v podstatě celé to pole by přes něj mohlo spadnout. Tady je ještě jednou nešťastný Djavjadjan. V cíli samozřejmě dostal stejný čas jako tato skupina, která na vítězného Tonkova ztratila 1 minutu a 19 sekund. No a tady je Djavjadjan opět v cíli. Asi to trošku bolí. Číslem 55 Christian Jäger z Německé demokratické republiky a třetí se startovní. No a my máme u mikrofonu hrdinu dnešní etapy Pavla Tonkova ze Sovětského svazu. Musím podotknout, že to je juniorský mistr světa. Tvoje vpečetlení si od dnešního etapa.
Jaký je tvůj největší dojem z dnešní etapy? No a Pavel Tonkov odpovídá, že je to výborný závod, především protože se tady připravuje na další část sezony. Pochválil výbornou organizaci i výborný závod. Na otázku, co bylo dnes nejtěžší, řekl, že to nebyla vlastně tak těžká etapa ve srovnání s tou včerejší, že však jen počasí je v závěru trošku zaskočilo. No, já řešil tak a ty jak chci se. Nejlepším z našich závodníků byl ústecký Vlastimil Marek. Sedmý v celkovém pořadí. Bylo hodně těžké to sedmé místo dnes udržet? No, šlo to, no. Dneska to šlo ještě. Jela ta skupina, jelo furt tempo a šlo to. Věřili jste, že nakonec dojedete ty dvě trojice uprchlíku? No, jsme už s tím nepočítali moc. Myslili jsme, že dojedou ten Sýkor a to, že to dojede do cíle. Jak na vás po psychické stránce, myslím na vás, na všechny závodníky, působila ta průtrž mlečem? No, dalo se to ještě vydržet, ale bylo to hrozný, no. No a tady jsou stupně vítězů. Vyhrál Pavel Tonkov, druhý byl Christian Jäger a třetí Vlastimil Marek. Oba hrdinové, Karel Kaiser a Miroslav Sýkora, ztratili 4,5 a 6,5 minuty. Tady se díváme do tváří tří nejlepších z dnešní etapy. Zítra se jde kritérium a do žlutého trikotu se i před poslední etapou oblékne náš Miloslav Vašíček. Ty se však bodovali i první dva jezdci v každém okruhu dvěma a jedním bodem. A takhle získal své první dva body Djavjadjan ze Sovětského svazu. Tady s 52 jel reprezentant NDR Polska Šucky. A dávejte pozor. Takhle Djavjadjan zrychlil a projel vítězně cílem úvodního okruhu. Vašíček ve žlutém měl před druhým Štefanem Gottschlingem z NDR náskok pouhých 31 sekund a musel jet velmi obezřetně. Tým NDR byl velmi silný, vždyť v něm jeli Jäger, Leč, Gregor, to všechno jsou jezdci s velkými zkušenostmi a navíc tu byli i další. Blížil se cíl třetího okruhu a šlo tedy o první velké bodování. Djavjadjan včera postižený pádem a čtvrtý v celkovém pořadí se i tady prezentoval jako výborný sprinter. Vyhrál před Worsingem, ten byl šestý celkově, Bencem z NSR, ten byl pátý, a svým krajanem Bankinem. Tady je Djavjadjan. Pravidla kritéria říkají, že v případě defektu má postižený, v tomto případě včerejší vítěz Tonkov, právo na neutralizaci jednoho okruhu. Může opravit defekt a zařadit se do skupiny, ve které byl, ale nesmí v následujícím kole spurtovat o body. Sklo nebo ostré kamínky dokáží udělat s galuskami pěknou neplechu. Blížil se šestý okruh a další velké bodování. 100 metrů před páskou měl největší šance na 5 bodů Tomáš Sedláček z brněnské Dukly, ale vzadu nastupoval kdo jiný než Djavjadjan, který jako kdyby po sekundách chtěl vymazat náskok Forsta, ten byl třetí. Na pásce byl opět nejrychlejší, druhý Sedláček, třetí znovu Fossing a čtvrtý Benz. Takže muži z první pětice sbírali body i tady na kritériu a ještě jednou si vychutnejte dravou jízdu Djavjadjana. Takhle se přehnal přes Sedláčka. 21. Bohemie byla už rozhodnuta včera. Připomeňme si její nejvýznamnější chvíle. Ve středu ráno začala časovkou na 15 km. Nejrychlejší v ní byl obhájce loňského prvenství Václav Toman. Druhý byl Andrej Vedernikov ze Sovětského svazu, to je mistr světa z roku 1981. Třetí účastník letošního ročníku závodu míru Olaf Jenč a čtvrtý náš Miroslav Vašíček. Toman oblékl žlutý trikot. Odpoledne se pak jela nejkratší etapa, která vlastně určila vývoj dění v dalších dnech. Měřila 135 km, tedy něco přes 3 hodiny jízdy. A to, co málo kdo čekal, se nakonec stalo. Už na 10. kilometru ujelo nejprve 8 jezdců, ke kterým v zápětí dorazili další 3. I
s Vašičkem. Připomeňme si jejich jména. Radovan Forst, Freddy Olsing z Nizozemí, Vlastimil Marek z Ústí, Petr Konečný z Dukly, Tomáš Port z Rudé hvězdy Plzeň, Oleg Rypa ze Sovětského svazu, to je právě on, Pavel Elznic z Loun, Miroslav Vašiček z Československa, tady se díváme na Petra Konečného, číslo 79, to je vzpomínaný Elznic. No a ještě nesmíme zapomenout na Štefana Gočlinga z Německé demokratické republiky. V reprezentačním trikotu Miloslav Vašiček. Jezdec Německé spolkové republiky Benz. Gočling z Německé demokratické republiky. Vašiček jel samozřejmě ještě bez žlutého trikotu, ale měl nejvíce sil. 10 kilometrů před cílem vyrazil k sólu. To bylo na prémii na Novém Oldřichově. Do cíle přijel s náskokem 20 sekund před skupinou, kterou opustil, ale hlavně o 10,5 minuty před pilotonem. Oblékl se tedy do žlutého. Etapou Václava Tomana by se dala nazvat ta, která se jela ve čtvrtek. Toman, nedeprimován tím, že ztratil naději na vítězství, bojoval jako lev. Takhle překonal na horské prémii Kaisera, to bylo v Krištofově údolí, a předvedl, jak se spurtuje do kopce. Stále ještě první Kaiser. Metrů před cílem Toman na Bedřichově nastoupil a Kaiser, jak se říká mezi cyklisty, svěsil nohy. Václav Toman, který už jel ve žlutém trikotu, nakonec vyhrál i tuhle etapu po tvrdém boji s francouzským reprezentantem. Nejprve Ižérem, to bylo tady, ale pak sjezdci Německé demokratické republiky. Druhý byl Leč, třetí Gečling, ale vítěz se jmenoval Václav Toman. To tedy byl čtvrtek. V pátek byly na trati čtyři horské prémie, nejtěžší z nich na Kléřov. Ze skupiny 11 lidí se za chviličku, jak uvidíte, odpoutal Lehonce Francouz Bruno Ižér, bývalý profesionál, pátý na Velké ceně národů amatérů v roce 1984 a vyrazil k jednomu z nejdelších úspěšných sol historie. Tady je Vederníkov a další Francouz Andriet. A už před nimi s velikým náskokem Ižér. Neuvěřitelně lehce zdolával kopce a vzdoroval přesile. Tam, kde se ostatní trápili, jel tak, jako kdyby si vyrazil na výlet. Bruno Ižér, 26 let, po dvou letech působení v profesionálním táboře, se vrátil zpět do amatérského dresu. Poslední metry na kléřovské prémie. Ižér byl největší postavou páteční etapy. A takhle za ním šplhali do Nakléřovského kopce ostatní. To je stoupání, které straší každého cyklistu. Francouz Ižér byl jasně první v cíli a poskočil o 12 míst na 12. příčku celkového pořadí. Další etapa, sobotní, by se dala nazvat etapou Miroslava Sýkory a Karla Kaisera, byť ani jeden z nich na stupních vítězů nestál. Sýkora, kterého sledujete, pro zranění a nemoci podal včera skvělý výkon. Vyprovokoval první a vážný únik, který skončil vlastně také jen pár kilometrů před cílem.
Sýkora, byť byl dlouho v čele, nakonec přijel se ztrátou 6 minut. Závodníky včera nutně potrápilo počasí. Spustila se průtrž mračen, jakou tady dlouho nepamatujeme. V ní nastoupání na Valkeřice vyrazil k solu další jezdec Dukly, 21-letý Karel Kaiser, odchovanec Jana Smolíka, teď svěřenec Karla Vávry. A vyhrál dvě horské prémie a toho dostalo do čela klasifikace o nejlepšího vrchaře. Ale i jemu došly síly. Cyklistika neuznává snahu, ale jen výsledky. Ale je to trochu nespravedlivé. Kaiser na 10 kilometrech ztratil 4 minuty. Nakonec to byla etapa dalšího nováčka a dalšího mladíčka. Pavla Tomkova ze Sovětského svazu. 20 kilometrů před cílem se vydal k solu on. Projel všemi skupinami a takhle vyhrál poslední horskou prémii v Novém Oldřichově. Vašíček kontroloval čelo závodu. Tomkov byl nakonec první v cíli této 166 kilometrů dlouhé etapy. Je to juniorský mistr světa a letošní účastník závodu míru. Vašíček byl stále ve žlutém. No a tak jsme se vrátili k dnešnímu dopolednímu kritériu. Vašiček jel obezřetně, hlídal si favority a neriskoval. Je mu 23 let, je svobodný, s cyklistikou začínal v Uničově a před 4 lety přišel do brněnské Dukly. Už loni byl v širší reprezentaci na základě 3. místa v Bohemii. Je výborným vrchařem a tady zajel nad své schopnosti časovku. Zatím ve své kariéře doplácel na chyby, ale jednou to přijít muselo a přišlo to letos. V 11. okruhu dnešního kritéria vyrazil do samostatného úniku Vladimír Jančo z Interu Bratislava, byl to 40. muž klasifikace. Využil toho, že favorité jako kdyby už se smířili s tím, že se nic nestane. Takhle si jel pro 5 bodů ve 12. okruhu, kdy se jezdilo průměrem přes 43 km za hodinu. Tady je Jančo. A za ním hlavní pole. Tam jste zahlédli ve žlutém trikotu Vašíčka. Byl uprostřed toho 70členného pole se 110 jezdců, kteří původně do 21. ročníku odstartovali. Okolo později se k Jančovi přidali další dva jezdci. Se startovním číslem 24 to byl Petr Konečný z Dukly Brno a sovětský jezdec Konstantin Bankin, 54. a 50. jezdec celkové klasifikace. Od 13. kola si body dělili jen sami mezi sebou. Měli náskok zhruba kolem 50 sekund. Tady je vidíme. Bankin, Jančo, Konečný. Páskou projeli v pořadí Jančo, Konečný a Bankin. Pro další bod si z pelotonu vyspurtoval Wolsing, to je reprezentant Nizozemí. A za ním Benz z Německé spolkové republiky. Letošní Bohemie měla nejen zajímavý průběh, ale zúčastnili se jí i zajímavé osobnosti. Hlavním rozhodčím byl Jurij Starovatych, mimochodem primátor Volgogradu. Jako pozorovatel tu byl i 14-násobný účastník Bohemie, dnes trenér Svatopluk Henke, a také ředitel mléčného závodu v Anglii Brian Elliott. A my jsme se všech zeptali na dojmy z Bohemie a je zajímavé si je poslechnout. Ale ještě se podívejme na Konečného. Závod je organizovaný výborně. Rozhodoval jsem v Itálii, Španělsku a dalších zemích. Myslím, že je to závod na vysoké úrovni. Já si myslím spíš než dojem, tak překvapení, že se po první etapě, kdy se v podstatě rozhodlo, bojovalo dále. Překvapili i jezdci mladí, Konečný,
Kaiser a další, a to je pro mě jako pro trenéra nejlepší zjištění do budoucna. Organizace byla prvotřídní, od jídla přes závody, podmínky k závodům. Byl jsem skutečně nadšen. No a tihle tři kroužili po 2700 metrů dlouhém okruhu pravidelným tempem nad 43 km za hodinu, ale peloton začal jejich náskok zkracovat. V čele jede v zeleném trikotu nejlepšího vrchaře Kaiser. Toho využil francouzský cyklista Thierry Dupuy. Pět kol před koncem Janša Bankina a Konečného dostihl. Tady se nám jde. Letošní Bohemie měla zajímavý průběh. Přispěla k tomu i zahraniční konkurence. Výborní byli jezdci NDR. 20-letý Gočling skončil druhý. Nejlepší ze sovětských jezdců byl čtvrtý Děvěďan. V desítce byl i západní Němec Benz na pátém místě a nejlepší Nizozemec Folsing byl šestý. Zapomenout nelze na výborného, celkově třetího Fosta, i zástupce výkonnostní cyklistiky Marka a Klause z Ústí nad Labem, Švehlíka z Bohumína i nadaného Ludevíta Nazareje z Dukly Brno. Čtveřice Dupuy, ale hlavně Jančo Bankin a Konečný pospíchala k cíli a bylo jasné, že jen někdo z těch tří, kteří sbírali body od 15. kola, může vyhrát. S startovním číslem 55 tam jede Christian Jäger. Nakonec byl na pásce první 22-letý francouzský student Thierry Dupuy, který letos zaznamenal pět vítězství. Ale na body, a to v kritérii rozhoduje, zvítězil Bankin před Konečným a Jančem. Tady je Dupuy, který byl první na pásce. Za ním se však ještě bojovalo o další body. Uprostřed v modré čepičce Bankin, ve žlutém trikotu takovém zlatém Jančo, teď na druhé pozici Konečný. Konečný zatím první, Bankin druhý. Nakonec tam ale byl dřív Bankin. Bankin se tedy stal vítězem před Konečným a Jančem. Vašíček dojel v hlavním poli a uhájil tak prvenství v 21. ročníku Bohemie. A to jsou stupně vítězů. Poslední etapy vítězní Bankin ze Sovětského svazu, druhý Petr Konečný z Dukly Brno a třetí Vladimír Jančo z Interu Bratislava. No a vítěze 21. ročníku Bohemie Miloslava Vašička máme u mikrofonu. Když si ve čtvrtek oblékal tenhle žlutý trikot, tak si se přiznal, že to je poprvé v životě. Věřil jsi, že ho udržíš? No, věřil jsem si, že bych mohl tu Bohemii vyhrát, ale přesvědčený jsem byl o tom až tady na té celé pásce. Jaký byl nejtěžší moment Bohemie? No, nejtěžší moment jsem prožíval v té včerejší etapě, v tom dešti, v těch posledních dvou kopcích, kde jsem jako vystuhlý a špatně jsem jel. Bohemie je závod světového poháru. Jaký to je pocit vyhrát takovýhle závod? No, vyhrát Bohemie je velice pěkný pocit. Boj o vázu, který trval pět dní, tedy skončil. Díváme se na tři nejlepší letošního ročníku. První místo vybojoval 23-letý Miloslav Vašíček a váza patří jemu. Druhý byl Štefan Gočling z Německé demokratické republiky, ještě ne 20-letý jezdec NDR, třetí ze závodu okolo Rakouska, to je on. A nakonec na třetím místě se umístil 23-letý Radovan Fost, který se k závodění vrátil po složité operaci nohy. Takže to jsou tři nejsilnější z 21. ročníku Bohemie. A tak tedy skončil 21. ročník cyklistického závodu Bohemia. Závodu, který ukázal, že se naše cyklistika nemusí spoléhat jenom na stará známá jména, ale že má v záloze i mladé nadějné borce, kteří jsou ochotni podstoupit tvrdou práci k tomu, aby se dostali na světovou špičku.